vytáhne ty hamburky. Jako nemá cenu to schovávat až na krizi, že jo? Až na jeho lík. Dobře, ale. Mám se bojit o poučku. Jak to mám to nesmí mít samozřejmě celou, každý to. Jsou vzpomínky na každý tvůr. Prostě jsem boukl. Krátně křupe. Počkej, na ta vřula to raz? Každý si může vzpomínat. Ale to bylo na ještě, ne? Ale to taky jsme kupovali zory. Jo. Já mám pocit, že jo. Možná kupovali, ale... Nevím, teda kde nepojíš. A jo, na Vidulku vím, že občas...